Hezký den. Dnešní vysílání se bude týkat intimity. A chtěla bych vám v něm dát vědět o knize, která bude již brzy vycházet v nakladatelství Synergie. A je to kniha, která svým obsahem i poměrně úzce souvisí s knihou Vědomé milování od Diany Richardson, kterou možná někteří z vás už znáte. A představuje svět sexuality a intimity poměrně nezvyklým způsobem. A zase o dost jinak, než je kniha Vědomé milování. A já jsem vám tuhle knihu chtěla představit, protože sama jsem z ní nadšená. Je to kniha, která původně vyšla v Německu a aktuálně už je přeložená do češtiny a brzy ji můžete čekat i v knihkupectvích. A abych vám knihu představila, tak jsem se rozhodla, že vám přečtu předmluvu, kterou jsem pro tuto knihu psala. Jsem šťastná, že vychází další kniha, která o sexualitě pojednává v kontextu a celistvě. Ta kniha se jmenuje Soul Sex a napsala ji autorka Eva Maria Zurhorst, což asi v češtině přeloží jako Eva Maria Zurhorstová, a kniha Soul Sex. Dlouho tomu tak nebylo, že by vyšla kniha, která o sexualitě pojednává v kontextu a celistvě. Regály knihkupectví a stránky časopisů po dlouhou dobu plnily zejména sic důležité, ovšem zdaleka nedostačující návody na slastný erotický život. Znalost těla ženy a muže, erotogenních zón a bodů slastí jsou významné a měli bychom je zkoumat. Ovšem, velkou část partnerství studium těchto návodů a příruček zanechávalo v ještě větší beznaději se zoufalým pocitem. Proč nám to sakra nefunguje? Je se mnou něco špatně? Je partner nebo partnerka špatně? Hodíme se k sobě vůbec? Za 20 let, kdy se zabývám studiem a praktickou výukou sexuality, je mi víc a víc zřejmé, že praktická znalost těla a jeho vzrušujících částí nám zdaleka nestačí. Že naše sexualita je silně propletena s naším emocionálním životem. V podstatě každý, kdo začne vědomě zkoumat hloubku sexuality, sílu intimity a možné výšky prožitku rozkoše a blaženosti, dříve či později odkrývá i 13. komnaty své duše, kde se ukrývá často i bolest, zranění, strach a úzkost. Pro někoho setkání s minulou bolestí a zraněním může představovat letmý dotek. Pro jiného poměrně zásadní blok na cestě uspokojivé intimity. Aby to bylo ještě složitější, ve světě naší sexuality nemusí hrát roli pouze ta zranění, která jsme sami prožili. Ať už v raném věku, a patří sem například i pocity bezmoci odloučení miminka od matky na několik hodin nebo dní v průběhu pobytu v porodnici, tedy něco, co z pohledu naší společnosti může vypadat jako normální věc a navíc zcela nesouvisející se sexualitou. A pak jsou to zranění během dětství, dospívání či dospělého života. Patří sem pocit ztráty rodičů, ať už rozvodem či jinak, zneužití fyzické i psychické, zklamání z lásky, potraty, chtěné i nechtěné a další. Ve světě partnerské intimity se ovšem mohou, často nerovnou, ale až po určité době soužití, objevit i rodová zranění. Příběhy v naší rodině, u našich maminek, babiček a tak dále, které zůstaly často nevyřčené, protože sebou nesly tolik bolesti. To mohou být často i věci, které se děly třeba za války, kde docházelo k mnoha tragédiím a ty nebyly komunikovány, protože tak bolely, že na ně všichni chtěli zapomenout. Nicméně i tahle zkušenost může zasahovat do dalších generací, což je pak vidět třeba při rodinných konstelacích, jak i něco, co se zametlo pod koberec, o čem se nemluvilo, co se stalo před 50, 70 lety, stejně má dopad na ty další generace.
na život někoho, kdo o té události neměl většinou žádné informace. Ono to může znít hodně ezotericky, ale řeknu vám příklad. Třeba muž, který trpěl silnými bolestmi břicha, nevěděl, z čeho to bylo, chodil po doktorech, byl zdravý a tak dále. A při takzvaných rodinných konstelacích potom vyšlo najevo, že jeho dědeček utrpěl za války zranění v oblasti břicha. A on tuto informaci původně neměl, on ji získal až časem, až postupně, když to začal zkoumat. A vlastně ty jeho bolesti byly takovým dozvukem toho, co se stalo už dávno a vůbec ne jemu. A to rozklíčování a zvědomění pak pomohlo a současně ty jeho bolesti ustaly. Ono vám to může znít velmi, velmi mysticky, ovšem jsou to situace, se kterými se v našem reálném životě setkáváme. Tedy to jsou příběhy a něco, na co rodiče, prarodiče či jiní předci chtěli tak moc zapomenout, že bolest z určitých událostí v sobě potlačili a rozhodli se ji ze svého světa vytěsnit. Ovšem, zmrazená bolest a nevyplakané slzy sebou nesou velký vnitřní boj, pocit napětí, prázdnoty a také odstupu a odcizení v sobě sama i s druhým. Nevyslovené a nedoprožité příběhy, zranění, které k lidskému životu patří, mohou mít zásadní vliv na míru živosti a radosti, kterou prožíváme nejen ve svém životě, ale kterou prožívají i generace po nás. To je taky docela důležité si uvědomit, že to, co si řekneme, zavřu si to v sobě, nebudu se tím zabývat, že vlastně určitým způsobem předávám dál, a i když je to něco, co si nepřeju a třeba si myslím, že tím, že to potlačím, že to přestane být a že se to nepředá. To, co popisuji, jsou uvědomění z mé vlastní praxe provázení tisíců lidí na seminářích vědomé práce s tělem a partnerské intimity. Příběhy, které se odkrývají při vědomém milování, láskyplných vědomých masážích a při léčivé práci s tělem, jako například vaginální mapování. Jedná se často o situace, kdy velmi milující lidé vedle sebe žijí vyprahlí a smutní, jako dva cizinci v hlubokých pochybách, zda dokáží svůj vztah ještě vzkřísit k životu. A já vím, že je to možné. Ovšem musí jít hlouběji ke svým pocitům, dotknout se své zranitelnosti, být ochotni cítit, často i plakat a ty nejtajnější pocity sdílet v nahotě své duše se svými blízkými. A tady vlastně píšu o tom, co je to ta intimita, respektive co k intimitě patří. Je to i intimní kontakt se vším, co v sobě cítím. A to pak můžu sdílet i s druhými, i ve vztahu. A když nemám kontakt s tím, co cítím, je tam něco, co chci potlačit, vytěsnit, co je tak bolavé, že se s tím vůbec nechci konfrontovat, tak se odcizuji sobě sama a v podstatě nemůžu navázat žádný hlubší vztah s kýmkoliv, protože tam neumožňuje to tu hloubku lidského setkání. Pokud já se hluboce nesetkám sama se sebou v sobě, se vším, co tam patří. A teď zpátky ke knize. O to větší je moje radost, že autorka Eva Maria Zurhorst v této knize odkrývá souvislosti naší sexuality, partnerské intimity a hlubokých prožitků duše. Své poznatky předává citlivě a dokumentuje na příkladech mnoha příběhů lidí ze své poradny. To, co osvětluje, považuji za důležitou součást vzdělání o sexualitě. Dokonce si myslím, že bez tohoto porozumění pro velkou část partnerů není trvale uspokojivý a opravdu naplňující život ve vztahu ani možný.
Někteří možná mají štěstí a k poznání, které autorka popisuje, najdou cestu intuitivně. Ovšem, pro mnoho dalších jsou nastálé pocity odcizení, odstupu, smutku, vzteku a třeba i strachu zcela nepochopitelné a někdy spíš opustí vztah, se kterým si neví rady, než aby dokázali najít cestu do hloubi svých duší a blíže k sobě navzájem. Já bych tohle chtěla ještě trošku osvětlit. Někdy se ta starší zranění aktivují až v průběhu života, až v průběhu vztahu, až když ve vztahu jdeme do větší hloubky. Nebo pro ženy i pro muže často bývá velkým zlomem narození společného dítěte. A tento přechod v některých případech aktivuje právě i ty starší rodové příběhy. A najednou jsou ve hře mechanismy, vzorce, struktury prožívání, které jsou nám i nezvyklé. A my sami si třeba můžeme říkat, kde se to ve mně bere, když se za stolik nezměnilo, proč se najednou cítím tím či oním způsobem. A vlastně je to i určité poselství minulosti, které nás vede ke konfrontaci. A může to být minulost naše vlastní, ale může to být i ta minulost našich předků, což je o to nepochopitelnější a o to zajímavější. A co se po nás chce? Abychom to, co přichází, cítili, zvědomili a nechali odejít. Ovšem, nám se do toho často nechce, protože to, co se objevuje, může být společné s bolestí, s bezmocí, se vztekem. Jak už jsem říkala dříve, lidská bolest k tomu životu zkrátka patří. Jsou tady ztráty, jsou bolestivé zkušenosti. Nedá se tomu vyhnout v té realitě našeho života a my se velmi omezujeme a splošťujeme, když se snažíme necítit, když se snažíme jakoby povznést nad svoje pocity. Ale my můžeme mít přitom určitý nadhled, uvědomění a spolu s tím naplno cítit, naplno prožívat. A současně z těch pocitů nedělat takovou vědu, protože oni zase takovou vědou nejsou. A řadu pocitů není potřeba léčit ve smyslu potlačování. Jsem smutná, vezmu si prášek, jsem vzteklá, vezmu si něco na uklidnění. To není potřeba. Pocity je fajn prožít a zase se jich nedržet příliš. A teď pokračuju zpátky k předmluvě, k té knize. Svět sexuality, tak jak je nám dnes v masovém měřítku předáván, o ničem z výše uvedeného nepojednává. Ovšem pozoruji, že pro drtivou většinu partnerů není na sexuální výkon a vzrušení zaměřená sexualita trvale udržitelná. Protože naše těla v hloubi touží i po setkání duše. Pornografie a technicky zaměřené sexuální příručky nám ukazují určitý aspekt sexuální práce s tělem, ovšem neřeší pocity. Sexualitu nelze oddělit od zbytku života. Když objevíme, jak naplňující a vyživující může být prožitek sexuality v hluboké lásce, ke které patří i otevřenost a zranitelnost, našli jsme pramen, který nikdy nevyschne. Naše nepojmenované touhy prosytí pocit hlubokého štěstí a významu. Už se také nebudeme stresovat, zda a jak rychle se uděláme, zda na sex máme chuť, zda mu bude stát a podobně. Intimní spojení naplní sladkost a živost, která je mnohonásobně silnější než vybití napětí v povrchním orgazmu. A tím nechci říct, že by povrchní orgazmus byl špatně, ale mám tím na mysli, že je to něco, s čím se většinou v životě trvale nevystačíme. Že někde v sobě cítíme, hele, to je málo, tam musí být něco víc. A nebo v dlouhodobých vztazích to pak vede i k tomu, že ztrácíme tu chuť, protože naše tělo nemá chuť angažovat se v intimním životě stále jen tímto způsobem. A
Často v sobě nenacházíme žádnou alternativu, my máme takový ten pohled na sex, to by mělo být vzrušující, mělo by to vést k orgazmu, měli bychom na to mít chuť. No jo, jenže kdo z vás máte chuť po několika letech soužití, po celodenním pracovním nasazení a ještě třeba při péči o několik dětí? Většinou se partneři pak neschází večer, že by jeden na druhého se mohli jako vrhnout a byli by sexuálně naladění. K tomu zkrátka ve většině vztahů nedochází. A vlastně je to tak, že to tělo říká, hele, tenhle typ sexu mě teď už nezajímá. Ovšem, neznamená to, nezajímá mě sex. Znamená to, potřebuju jiný typ toho intimního kontaktu. Potřebuju jiný způsob milování. A to je něco, k čemu vás chci inspirovat, abyste zkoumali, protože tak můžeme objevit úplně nový svět sexuality, který v tom jako mainstreamovém povědomí ještě není tolik ukotvený. Ale sílí to. A já pokračuji dál s předmluvou. V neposlední řadě se tyto prožitky z intimního života přenesou do každodenního života. Mnohé partnerské hádky najednou ustoupí, aniž by bylo třeba cokoliv řešit, protože těla se dostanou do klidu, souladu a vděčnosti. Začneme také jinak vidět sebe sama, své tělo a své pocity, s větší láskou a úctou. Tyto vnitřní posuny a otevření se bez nadsázky začnou měnit celý náš život k lepšímu. Autorka vás jemně provede souvislostmi a příběhy a v druhé části vám ukáže praktické kroky, jak den za dnem, krůček za krůčkem pro sebe můžete objevit nový svět. Možná se právě teď nacházíte ve svém životě v bodě odcizení a bezradnosti. Možná si myslíte, že váš vztah s partnerem už nemá naději. Možná se trápíte tím, že váš intimní život je nezáživný nebo dokonce bolestivý, či k němu nedochází vůbec. Právě proto a nejen proto si přečtěte tu knihu. Knihu Soul Sex od Eva Maria Zurhorst. Sama jsem na svých kurzech v přímém přenosu viděla příběhy oživení lásky a intimity, o které partneři ani nedoufali, že by spolu ještě mohli zažít. Po několika desítkách let, kdy svůj vztah vyhodnotili jako vyprahlý a zcela reálně zvažovali rozvod, se do sebe znovu zamilovali. A podle jejich vlastních slov ještě více, než tomu bylo na začátku. Tohle opravdu není žádná pohádka a já musím říct, že jsem takových příběhů zažila spoustu. A velmi ráda to sdílím, protože vím, že je to něco, co může ukázat novou cestu mnoha dalším vztahům, mnoha partnerům, kteří si říkají, tyjo, tak jsme se nějak odcizili, už se jenom tak jako hádáme, nebo už se ani nehádáme a no, ten sex to stojí za prd, nebo vůbec ho nemáme. Jo? A i když tohle všechno můžete prožívat třeba i po dlouhou dobu, tak to ještě vůbec nemusí znamenat, že se ten váš vztah naplnil a že nemůže nabrat úplně jiný směr. A často ten nový směr souvisí s tím, že jiným způsobem začneme chápat emoce a jinak k ním budeme přistupovat, že se naučíme nové způsoby komunikace a naslouchání se svým partnerem a že zapojíme do svého partnerského života nový kontext intimity i takový pro většinu lidí jiný, než na co jsou zvyklí, způsob intimního kontaktu, který je vyživující, vystředňující a který posiluje vzájemnou lásku. A to je něco, co s lidmi trénujeme na kurzech pro páry, které většinou jsou víkendové a vím, že i takhle krátká doba stačí pro velmi zásadní změny, včetně toho, že před kurzem jsme se chtěli rozvíst, po kurzu se milujeme. A to vůbec nepřeháním. Takže tohle je taky kousek světa, který vám chci ukázat
A vím, že takové až magické změny a zázraky jsou možné. Pozoruji je zas a znovu. Dejte šanci i sami sobě, svému životu a vztahu. Přečtěte si tuto knihu Soul Sex od Eva Maria Zurhorst, i pokud partnera nemáte, protože v mnohem dokáže osvětlit, co jste v životě zažili a ukázat vám nové cesty. Tak to je takové doporučení z mojí strany a o knize, která již brzy vyjde v tomto roce, v roce 2019, Soul Sex od autorky Evy Maria Zurhorst. A současně s tím jsem s vámi chtěla sdělit perspektivu nebo sdílet perspektivu a zkušenosti, které v oblasti intimity pozoruji na základě praxe a kontaktu s dneska už tisíci párů. A pokud vás to oslovuje, pokud ta témata, o kterých jste slyšeli, cítíte, že vám to rezonuje, že to má i nějakou souvislost s vaším životem, tak určitě doporučuji, abyste to zkoumali dál, protože já osobně jsem toho názoru, že drtivá většina z nás potřebuje určitý prostor pro rozšíření pojetí intimního života, že takové to prvoplánové pojetí sexuality ve stylu hezky se zrušíme, budeme mít orgasmus, že ve většině vztahů, které mají trvat nějakou dobu, toto pojetí není úplně trvale udržitelné, nebo to může být takové až vyčerpávající, že musíme hledat nové podněty pro větší vzrušení a tak dále. A že to, co nás často ve světě intimity brzdí, jsou naše vlastní vnitřní zranění, zranění duše z našeho života nebo dokonce z života našich předků. A může to pro nás být takové neuchopitelné, nesrozumitelné, ale když se začneme víc přátelit se svými pocity, se svým tělem a když si dovolíme sdílet víc zranitelnosti a opravdovosti jeden s druhým v tom vztahu, tak nejenom intimní život, ale samozřejmě i vztah jako takový nabyde úplně jinou kvalitu a náš život jako takový bude mít úplně jinou kvalitu. Tímto se s vámi pro dnešek rozloučím. Pokud vás toto video oslovilo, tak jej sdílejte mezi své přátele. Pokud vás zajímá, co ještě prakticky byste mohli udělat, tak určitě doporučuji tu knihu, které se týká předmluva, kterou jsem vám právě přečetla. Doporučuji také knihu Vědomé milování od Diany Richardson a každopádně doporučuji Retreat pro páry, což je víkendový seminář, který pořádám mnohokrát do roka a kde můžete nejenom ke světu intimity, ale i ke komunikaci, k emocím a k dalším aspektům toho partnerského života načerpat mnoho inspirace, nejenom ve smyslu informací, ale i přímého prožitku se svým partnerem. A je to seminář, který vám současně umožňuje, pokud chcete být tam takový, řekněme, jako anonymní schovaní, jo? Protože já vím, že k nám jezdí i spousta lidí, kteří si říkají, to já, že skupiny, to já nemám rád, nebo nemám ráda skupiny, a, nebo to, co sdílíme ve vztahu, jako to, co prožíváme, to nechci sdílet s nikým dalším, protože je to pro mě moc intimní. A proto ten retreat pro páry je nastavený takovým způsobem, že opravdu nemusíte. Že si tam tak jako posloucháte, vstřebáváte informace a současně jste zváni do prožitku, který ale probíhá s vaším partnerem. A vše, co je intimní a týká se vašeho těla, probíhá v soukromí vašich pokojů. Protože ten kurz pořádáme většinou vždycky v nějakém hotelu, kde jste současně i ubytovaní. Podrobnosti najdete na mém webu denisapalečková.cz. A mějte se moc krásně. Přeju vám, abyste prožívali životy a vztahy, které jsou plné radosti a lásky a smyslu. Mějte se krásně.